Tohle je Prostor X a mým hostem je Helena Válková, poslankyně, bývalá ministryně spravedlnosti a taky zmocněnkyně vlády pro lidská práva. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání a přeji krásné letní poledne. Dobrý den. Na dodržování lidských práv dohlížejí všechny rezorty. Jako ministryně jsem často viděla, že to je úplně zbytečná funkce. Tohle jste řekla před několika lety o ministerstvu pro lidská práva. Zmocněnkyně je něco jiného, tam má smysl? Ne, já si myslím, že je to pravda, pokud tu funkci dělá někdo tak, že se mu nepodaří zkomunikovat a přesvědčit veřejnost o tom, že to není prázdná fráze. Tady se stalo takovým dobrým zvykem schazovat lidský práva, protože si nikdo pod tím nedovedl nic představit. Ale lidská práva jsou udržování správného chodu hospiců, poskytování sociálních služeb seniorům, zajištění depistáže a intervenčních aktivit ve vztahu k ohroženým dětem. Zajištění, takhle bych mohla pokračovat, to je všechno ochrana lidských práv, která je roztroušená v různých oblastech pod různými rezorty. K tomu se dostaneme, k vašim prioritám. Takže tehdy byl problém v tom ministrovi a k tomu, jak k tomu přistupoval a ne v té agendě. On nedělal aktivity špatně, každý dělá jinak. Já bych třeba měla řadu výhrad, on určitě bude mít zase výhrady k mým aktivitám, ale nepodařilo se mu to správně zkomunikovat, protože veřejnost to vnímala jako příliš vágní pojem. Ochrana základních lidských práv a svobod, to jsme měli v 90. letech, teď jsme někde jinde, už to není nutné tomu věnovat tolik pozornosti. Takhle jsem to já vnímala třeba přinejmenším poslanecké sněmovně. Co s tím zase otravují. Jo? A já si myslím, že proto je jednou z těch mých priorit, která tady je lidskoprávní vzdělávání osvěta v tom smyslu, že se musí říct, zapomeňte na ten termín lidská práva, ale vzpomeňte si na to například, kdo diskriminuje na základě věku, pohlaví, dalších charakteristik určitou konkrétní skupinu obyvatelstva. Vzpomeňte si na to a jestli do ní patříte, tak se přihlašte. Protože to je, a tam i nějaký rezort, teď mě berte za slovo, třeba ministerstvo zdravotnictví, ministerstvo práce a sociálních věcí, ministerstvo vnitra, neplní v téhle oblasti to, co by mělo plnit. K tomu všemu se dostaneme. A potom, co jste byla jmenovaná, jsou to 2 měsíce, na vás je docela dost útoků. Co jste se všechno o sobě tehdy dozvěděla? Kritika za vaše jmenování. To ne, to si nemyslím. To byla kritika předtím, ale po tom jmenování už jsem nezaznamenala v tisku nějaké negativní hlasy. Helena Válková je normalizační komunistka. A kdy to bylo? V radě vlády pro lidská, to je přece jedno. To je v souvislosti s tím jmenováním. Ne, vy jste říkal v souvislosti, to ano. Ale já jsem si se všemi sešla, mluvila jsem s nimi. Takže Daniel Kroupa... Já myslím, že jsem se takzvaně oddemonizovala a Daniel Kroupa je minulostí a myslím si, že zeptejte se spíše lidí, kteří působí v těch konkrétních... No, minulostí z hlediska jeho vyjádření. Protože tenkrát mu mohl někdo věřit. Já si myslím, že za půl roku po té, co jsem nastoupila do funkce, budu moci ukázat i konkrétní výsledky, ale já už můžu vám prezentovat v jednotlivých oblastech teď. Jestli budete mít zájem... Dostaneme se k tomu, tak, určitě takže máme zájem. Tam je důležité se zeptat, kdy to říkal, kdo mě znal. Já jsem lidská práva vždycky dělala, měla jsem je ráda, on to dobře ví. Takže v tomhle se mě dotknul, protože to není pravda. Ale... Je pravda, že jste byla členka komunistické strany. Ano. Ale není pravda, že jsem nikdy nedělala v lidskoprávní problematice. Já jsem dělala ještě před rokem 89, jsem spolupracovala s Helsinským výborem tím, že jsem se vyjadřovala k některým aktivitám v oblasti ochrany práv. Samozřejmě tenkrát jsem to nedělala oficiálně a formálně, tak ono asi při vašem matričním ročníku vám těžko budu vysvětlovat i niance. Ale ano, jedna část pravdy je, pokud jde o tu moji minulost, že jsem tu komunistickou minulost měla v tom smyslu, že jsem byla členkou, takovou tou běžnou řadou, je to jedno, byla. A ta druhá je, že jsem lidská práva dělala bez ohledu na režim, ale nikoli teda statečně jako někteří disidenti, že potom byli ve vězení. Ale vždycky jsem se tomu věnovala. Chápu správně, že jste se věnovala i za komunismu lidským právům, protože komunistický režim asi není ten, který by byl spojený s prosazováním lidských práv. Lidským právům se můžete věnovat za jakéhokoliv režimu, když čtete, já jsem dělala tenkrát na Ústavu státu a práva, kromě jiného, nebo na
institutu, tenkrát to byl ústav, výzkumný ústav kriminologický, a věnovala jsem se například mladistvím, kteří byli ve výkonu trestu odnětí svobody, a vždycky jsem tam viděla to lidské právo jejich na důstojné zacházení, ale nemusela jsem kvůli tomu demonstrovat, taky bych to nedělala. Já nejsem žádný hrdina, který by se chtěl nechat zavřít. Takže z tohoto hlediska na jedné straně jsem měla tu knížku, abych se tomu mohla věnovat, například na výzkumném pracovišti. Mluvíme o mé minulosti, ale dobře, že mám prostor to vysvětlit. Na druhé straně jsem vždycky dělala něco, abych se mohla za sebou ohlednout a nestydět se. Ani za svoje publikace, ani za svoje názory. A myslím, že by bylo lepší, než abych se tady obhajovala vašem pořadu, abyste se zeptal třeba Jiřinky Šiklové, já tady nebudu jmenovat lidi, kteří mě znají, z těch opravdu statečných disidentů, s kterými jsem se scházela, a třeba v roce 89 před listopadem jsem v rámci svých možností opatrně, ale důsledně, když bylo možné, spolupracovala. A takže já z vašich slov trošku cítím, že pro vás tady bylo to členství v té straně. Já nechci, abyste se obhajovala. Mě zajímá, jak na vás tohleto samotnou působilo. Pro vás bylo to členství v té straně něco jako nutné zlo, abyste se tomu mohli věnovat, jestli to chápu. Já už bych se ale od té minulosti vrátila do přítomnosti. Já se na to ptám poslední otázkou. No, já na tu otázku nebudu odpovídat, protože se mi zdá taková trošku nefér, abych hodnotila. Když jsem někde byla, tak jsem to tenkrát vyhodnotila asi zřejmě špatně, že to je, když jsem teda vstupovala do komunistické strany, a to je opravdu moje poslední odpověď, ale velmi upřímná, protože jsem si neuvědomila všechny souvislosti. Já sama jsem potom nemohla vyjíždět od roku 77, nechtěla jsem o tom hovořit, protože jsem nechtěla, tenkrát se podepisovala anticharta, já jsem s tím měla veliký problém, protože jsem říkala, nejprve se musíme seznámit chartou, s tou jsem se seznámila od té doby, i když jsem tedy, tak jsem měla problémy třeba s výjezdy, vůbec jsem se nedostávala do západního zahraničí, ale já už o tom nechci mluvit. To poslední otázka, antichartu jste nepodepsala, jestli to chápu správně. Já už si nepamatuju, já si to ani nepamatuju. Vy si to nepamatujete? Ne, opravdu ne. A litujete toho vstupu do KSČ? Ve světle svých pozdějších zkušeností to jistě nebylo správné rozhodnutí. Rozumím. Kdo podpoří vládu, bude vítán. KSČM je demokratická strana zvolená stejně jako každá jiná. To jste řekla v listopadu 2017. Vidíte to teď stejně? Já teď vůbec nechápu sice, jak to souvisí s tím, proč jste mě pozval. Protože jste mě pozval a řekl jste, že se budete výhradně věnovat... vy jste řekl, že se budete věnovat dobře. Prioritně tématům, které souvisí s mojí prací, s mocenkyně pro lidská práva. Já se vás na to ptám proto. A teď mě vkladete takovouhle otázku, takže pane redaktore, není to fér. A posluchači, ať si sami vyhodnotí, že když pan redaktor Strakatý někoho pozve, tak se ho ptá na něco jiného, jste mě poslal. Já vám samozřejmě zodpovím všechno, jak vidíte. Já jsem specificky zval s tím, že mě zajímá váš pohled jako poslankyně hnutí ANO, na současnou politickou situaci. KSČM podporuje vládu. Ne, podporuje vy jste mě pozval na priority, ale já vám odpovím. Já to mám tamhle v SMS-ce. Bylo by to dobré, kdybyste to teda ukázal potom divákům. Protože tam je jenom, a i mé tiskové mluvčí jste toto říkal. A mně jde o to, že já samozřejmě, jak mě i posluchači znají, tak já jsem schopná odpovědět otevřeně a myslím dostatečně srozumitelně na cokoliv, a udělám i teď toto. Ale nemám ráda redaktory a média, který pod záminkou, že hlavním tématem rozhovoru budou priority zmocněnkyně pro vlády, zmocněnkyně vlády pro lidská práva, se ptají na její minulost hluboce, vyzvídají, jaký měla postoj, jestli něčeho lituje nebo nelituje. Ta minulost je přece proto, jak tu funkci budete dělat, může být pro někoho důležitá. Vy jste za to myslíte jako před 40 lety, že to je důležité, jo? Ale mě šlo... My jsme si to vyjasnili, tu vaši minulost. A ta otázka je podle mě uzavřená. Tak mě zopakujte ještě jednou tu otázku, kterou já jsem se vás zeptal jestli je pro vás KSČM stále demokratická strana zvolená jako každá jiná. A jestli je vítaná její podpora pro tuto vládu. Právě proto mi to možná zaskočilo, protože v případě, že bych to nemyslela, tak asi bych musela jako právník se obrátit na ministerstvo vnitra a žádat o to, aby tato strana, už její činnost dále nebyla jí umožněna, a v podstatě rozběhnout ten správní proces. Já jsem se na to ptal i proto, že že jsem takto neučinila, tak asi ji považuji za stranu demokratickou. Vy o tom, pane redaktore, pochybujete? Moje další otázka je,
jestli tak považujete za demokratickou stranu i SPD, Tomia Okamury, a jestli i ona je, jestli i její podpora je vítaná pro tuto vládu. Já, pokud jde o vítanost nebo nevítanost pro tuto vládu, tak na takovouhle otázku vůbec neodpovídám, protože si myslím, že to jde o hodnocení, které mě nepřísluší, a řeknu vám to jinými slovy, aby tomu posluchači rozuměli. Když jde o zákon, který chceme prosadit a který je smysluplný a SPD nám dá hlasy pro ten zákon, tak je vítaná. Pokud jde o zákon, který se nám zdá z jakéhokoliv úhlu pohledu kontroverzní. Třeba jsou tam některé prvky, které nasvědčují tomu, že by mohl jít o zákon diskriminující nějakou menšinu, nebo teď argumentuji z hlediska zmocněnky pro lidská práva, ale vždycky jsem tohle zastávala, tak samozřejmě je to pro nás jejich postoj nevítaný. Takže vždycky jde, u mě vždycky šlo a jde a půjde o věcnou stránku věci. Ta politická, a to jsem řekla opakovaně, ustupuje do pozadí, byť země nyní, myslím si, že zatím neúspěšně děláte prioritně političku. Ale já si stále považuji více za právničku než političku. Jste bývalá ministryně spravedlnosti taky, ale v souvislosti s tou zmocněnkyní pro lidská práva. Vlastně mě zajímá, jestli když třeba Tomio Okamura a jeho strana bude hlasovat s vaší pro nějaké zákony, které budou podle vás pozitivní. Jestli vám třeba nevadí jeho výroky některé? Vadí. Samozřejmě, že mi vadí. Já těch tady mám spoustu. Já ocituji jenom jeden. Růst romské populace je jedním z největších bezpečnostních rizik pro Českou republiku. Samozřejmě, že mi to vadí. A to by vadilo, myslím si, vám to vadí zřejmě taky, ne? Předpokládám. Nebo většině lidí to vadí. Většině, doufám. Našich to, co si občanů myslím, to vadí. Vedlejší, je důležitý. Vy říkáte, že ta podpora může být za některých okolností vítaná. Samozřejmě, když budeme hlasovat pro zvýšení důchodu, například oni nás podpoří a opozice by nás nepodpořila nebo nás nepodpoří, tak to zvýšení důchodu dosáhneme s pomocí jejich hlasů a mě to vůbec nevadí. Je to vítaná podpora, protože jde o dobrou věc. Rozumím. Teď trošku využiji toho, že jste ta poslankyně a taky bývalá ministryně spravedlnosti. Jsme podle vás teď v ústavní krizi? Ne, vůbec. Já si myslím, že to není ústavní krize. Do okamžiku, než podají, samozřejmě pokud by podali demisi ministři, pak půjde o krizi. Teď bych docela zvažovala, jestli je vhodné adjektivum ústavní, ale určitě jde o nějakou politickou krizi, která by se ovšem nějakým způsobem řešila a říkám umyslně to slovo a obrat nějakým způsobem, že sama nevím jakým, těch variant tolik není a jak vidím, tak řada politiků i z opozice nemá chuť k předčasným volbám. Já také ne, tady abych předešla vaší otázce. Myslím si, že jsem to sama zažila dvakrát, než se, stojí to stovky milionů uspořádání předčasných voleb. Musí se počítat s rokem, všemu že se nic nedělá. Nic se nedělá, jenom se ustavují ty různý výbory. Sama jste řekla, že jste právnička. Teď je tu několik právních kroků, které můžou přijít. Měl by pan premiér podat kompetenční žalobu na pana prezidenta? Proč by ji podával? Protože podle mnoha ústavních právníků a opozice a ostatně i členů ČSSD pan prezident neplní ústavní pravidla tím, že neodvolal pana Staňka a nechce jmenovat pana Šmardu. A podle řady, a já patřím mezi ně, jedná uvážlivě, protože postupně jedná se všemi zúčastněnými, já už jsem to řekla, takže se omlouvám posluchačům, že se budu opakovat, a už jsem to řekla asi dvakrát nebo třikrát, je vidět, že jsem zřejmě teď znovu tázána, aby to šlo pro jiný okruh posluchačů. Já jsem řekla, že kdyby to neučinil a odjel si někam na dovolenou, například to odvolání, nic nedělal, tak pak by byl kritizovatelný, kdyby do konce léta, jsem řekla, ten krok neudělal. Není pravda, že tam je bez odkladu, to je výklad. On musí odvolat, ano. S tím souhlasím, ale pokud se snaží najít nějakou cestu, tak má jistě jako prezident republiky 2 měsíce čas, aby tu cestu 2 nebo 3 měsíce hledal. Takže tady v tomto já a řada jiných ústavních právníků oproti, znáte to každý, zeptejte se 3 právníků, každý má jiný názor,
ale oproti mě řada jiných ústavních právníků má jiný názor a vykládá to. Já to vykládám tak, že je to tak zhruba plus ty 2-3 měsíce úplně v pořádku. To není na kompetenční žalobu. Čili já jsem byla ráda velmi, že pan prezident udělal ten krok, že řekl, že do 31. července odvolá pana ministra kultury Staňka, tím pádem splní v rámci toho času, který já považuji za ústavně konformní. Někteří nepovažují z ústavních, já jako právník považuji a nejsem sama. Takže tento krok je v pořádku. To jmenování dalšího, to je zase jiný proces, který má jiná ústavní pravidla, tak tam se bude zřejmě ještě něco ladit a je na sociální demokracii, která se zatím chovala podle mého názoru, taky bych ji vůbec nekritizovala konstruktivně, aby v této situaci dále konstruktivně postupovala. Konstruktivně u mě rovná se dál se podílet na vládě s hnutím ANO. Já vám rozumím. Vám tedy jako právničce se chování pana prezidenta doteď líbí. Je to v pořádku? To říkáte, řekněme, určitým žargonem redaktorským. Ano, říkám to lidsky, jak se tak říká. No, tak já vám to řeknu teda méně lidsky, ale možná přesněji. Já považuji chování pana prezidenta za stále ústavně konformní. A když pan předseda ústavního soudu říká, že v tomto případě je pan prezident jenom jaksi stroj na podpisy, a když pan Kysela, profesor Jan Kysela, toho znáte, jestli se nepletu, říká, že mu jde o to se pobavit a že je to prezident ničitel. Jsou to moji kolegové právníci, vůči kterým obouma, zejména vůči panu předsedovi ústavního soudu Pavlu Rychetském, mám velký respekt. A naprosto respektuji jejich právo na vyjádření odlišného právního názoru. A vy s ním nesouhlasíte? Já jsem vám to řekla jasně. O co? Jemu tedy podle vás jde o vyřešení té a situace? A teď ale dokazujete, pane Rede. Poslední ne, otázka. To vždycky říkáte, když už jste v úzkých. My bychom se měli věnovat tomu, proč jste mě pozval. Vy jste mě pozval kvůli tomu, abyste se mě zeptal, aspoň jsem to doufala, jaké jsou priority na období 2019 až 2023 v oblasti lidských práv. K tomu se dostaneme za malou chvilku. Jestli ještě jednu otázku s dovolením, která se toho nebude týkat, ale bude se týkat obžaloby pana premiéra Babiše v kauze Čapí hnízdo. On ještě obžalovan nebyl. Proč používáte tedy nepřesný termín obžaloby? Jak víte, vy už víte více, že bude obžalován? Já nevím více. Vy víte, že nebude obžalován? Proč říkáte, který se týká obžaloby? Tak byl tu podán návrh na obžalobu, je to tak? Zatím o tom nevím, ale vy o tom možná víte. Vy o tom nevíte? Ne. Já nevím, že byl podán. Ale víme o tom, že pan premiér podal žádost o zastavení trestního stíhání. Ale to je úplně jiný právní. To je právní, něco úplně jiného. Čili bavíme se, jestli dovolíte, já to chápu, já zase neznám redaktorskou práci, zase ne právo. Čili v současné době ta situace je taková, že státní zástupce dostal kompletní spis z pohledu policie s určitým návrhem na další postup. Čili v podstatě ten vyšetřovatel mu říká, takhle to vypadá, my si myslíme, že by se to dalo postoupit dál, to znamená státní zástupce by mohl zvážit obžalobu. Ano. Ono to není tak, což určitě. Což je to, co jsem řekl. No, ono to právě takhle není, protože on velmi dobře ví, že tam je ještě možnost zastavení trestního stíhání. Ano, ale to já nepopírám. A nebo, jestli dovolíte, je tam ještě jeden institut, který zase moc často se neskloňuje. Je to vrácení, když ten státní zástupce zjistí, že tam je ještě tento výslech, by se měl ještě jednou zopakovat, protože je tam nějaká nejasnost. Čili on má ještě legitimní možnost to vrátit k došetření a dát lhůtu. Do 2 měsíců chci, abyste mi to znovu předložili. A teď si vezměte, že to máme květen, červen, červenec, srpen. No, nebo ne, on to má tam už dříve, myslím, od dubna. Čili v podstatě já jsem předpokládala, že to bude standardní a že do 2 do 3 měsíců ten státní zástupce rozhodne. Ale zase, právě protože tam nemáme kogentní lhůtu, stejně jako to nemáme v té ústavě o tom odvolání, tak buďme velkorysí, jsou prázdniny. A i nejvyšší státní zástupce správně řekl do konce léta, v podstatě je to normální. Čili ať se s tím pořádně zabývají, ať si to všechno prostudují,
ten státní zástupce příslušný, ať se rozhodne, a pokud to neudělá třeba v září, tak jestli se nemýlím, tak asi by tam šla nějaká prověrka, proč je tak dlouhé otálení, protože všichni, celá veřejnost čeká, jak dál já se zachová. Já se na to ptám z toho důvodu, že jestli tenhle ten krok, který jste teď velmi detailně popsala, nějak mění váš názor v souvislosti s tím, jestli bude stíhání pana Babiše zastaveno. Vy jste jako právnička, jako bývalá ministryně spravedlnosti, řekla mimo jiné, Babiš bude v kauze Čapí hnízdo zproštěn viny pro Seznam. Osobně si myslím, že kauza skončí. Já jsem řekla, že si to myslím. Já jsem neřekla, že bude. Já jsem řekla, to máte špatnou verzi. Osobně si myslím, že kauza skončí tak, že trestní stíhání nakonec bude zastavené. A pak jste řekla, že velmi pravděpodobně bude zastaveno a že o tom něco víte. No tak mě zajímalo, jestli tohle to platí pořád. Samozřejmě nevím, neznám ten spis od tuším října minulého roku jako členka mandátového imunitního výboru, ale já nemůžu říkat žádné detaily. Jsem došla k závěru tenkrát už, že si myslím, že jsem trestní právník, že to bude dosti obtížné podat obžalobu, ale nemůžu chodit, a řekla jsem to už tenkrát do detailu, já jsem vázaná mlčenlivostí, ale je to můj osobní názor. Takže váš osobní názor trvá v tom, že si myslíte, že... A to já vám neodpovím, protože já logicky nevím, co se událo, protože od té doby jsem to neviděla. Od podzimu 2018 do července 2000, nebo května, kdy to předal státním zástupcům vyšetřovatel, do teda toho května nebo dubna 2019. Já nevím, jaké výslechy ještě doplnili. Já nevím, jaké důkazy doplnili. Čili to bych jako věštěla z černé koule, to od právníka, obzvlášť trestního, jistě nechcete. Ani vy, pane redaktore. Ani já nepochybně ne. Jenom se ptám na ty výroky a mám k tomu ještě jednu otázku a ta bude k tomuhle poslední, slibuji. Byl by pro vás problém, kdyby byl pan premiér obžalován? Bylo by to velmi nepříjemné. To je vždycky obžaloba. Je teď, to myslím z toho politického hlediska. Já se ptám na politické hlediska. No jistě, protože z toho trestně právního víme, kolik je potom ještě zprošťujících rozsudků a pro nás platí presumpce neviny, takže o tom učíme studenty a u zkoušek, u státnic se na to vyhazuje, když zaváhají. Takže z tohoto hlediska je to jasné. Tu oddělím, to asi vás nezajímá. Z toho politického hlediska by to bylo velmi nepříjemné, protože samozřejmě veřejnost. Obžaloba už je pro ně institut a můžete jim stokrát říkat presumpce neviny a samozřejmě to bude vnímat určitým způsobem a bude záležet na tom, jak pan premiér to vysvětlí, jak to bude prezentovat a jakým způsobem vy, média, budete reagovat, pokud k tomu tedy dojde. A já to nevím, co ten státní zástupce udělá. Já bych řekla, že teď ten čas se nám krátí, počkejme si na podzim. Ale že bych, mě spíš překvapuje, pane redaktore, že se ptáte na takový notoriety. Jak asi člence hnutí ANO? Dovedete si představit, že bych vám teď řekla, ano, mně to bude velmi příjemné. Teď je to blbost. Vy se ptáte na něco, co předem víte. Já to, tak vy jste ta, která pak bude muset, nebo muset, nebude tak, muset, ale no bude tak, členka toho hnutí a bude pro tu vládu, ve které bude obžalovaný premiér, hlasovat nebo nehlasovat. Tak, no tak... A jsou členové hnutí ANO, třeba Tomáš... No vy už víte, že bude v takovém případě... Vy už stoprocentně mluvíte, jako nic. Kdybyste věděl... Já se vás ptám, co byste dělala. Vy jste, protože ne, to je reálná možnost přece, ne, nebo ne? Ne, vy neformulujete přesně, protože jste řekl v podstatě, že víte, nebo jak bych hlasovala a jak by mě to bylo příjemné, ale já nevím, jestli se bude hlasovat o nedůvěře vlády. Já to nevím, no, takže ale... se mi zase ptáte v konjunktivě. Já se neptám na důvěru vlády, já se ptám na obyčejná všechno hlasování. Mně to připadá, že už se tady hádáme a ne, to mě nebaví. My já si nehádáme. Myslím, že bychom měli jít k těm prioritám. Půjdeme k těm prioritám. Povíte mi, jaké jsou vaše priority ano, v úřadu zmocněkyně vlády pro lidská práva. Konečně. Od roku 2019 do roku 2023 jsme schválili 27. května, či už po mém nástupu, já jsem byla jmenovaná toho 6. května, jsme schválili priority, kterým by se měli průřezově věnovat. A to znamená, v každé té oblasti si představte, že funguje rada nebo výbor a ty mají ještě pracovní orgány a měli bychom kontrolovat, jak jednotlivé rezorty splní ty úkoly právě v těch prioritních oblastech a jak třeba podporujeme, a tady budu mít velmi obtížnou roli, doufám, že mi média pomůžou, jak podporujeme neziskové organizace, které v těch prioritních oblastech zaplňují mezery,
které ty státní instituce mají. To znamená, nevykonávají tam činnost, kterou z jakýchkoliv důvodů, personálních, organizačních, vykonávat nemůžou. Takže já vám je nejdříve řeknu, těch 9 priorit. Můžete a pak se můžeme bavit o tom, jakým způsobem teda by bylo dobré je vyplnit, jak z hlediska státních rezortů, tak... Já se zeptám na jednu věc, která mě velmi zaujala a která je podle mě poměrně důležitá. A to je Istanbulská úmluva. Ano, takže priority chcete nejdříve slyšet. Chci nejdřív slyšet odpověď na tu Istanbulskou úmluvu. Podle vás je ratifikace její správná věc? Já si myslím, že musíme vysvětlit veřejnosti, že se nemusí té Istanbulské úmluvy bát tak, jak se v současné době bojí a oprávněně bojí. Protože z hlediska médií byla věnována pozornost ne vždycky žádoucí a ne vždycky se interpretovala přesně. Média to můžou jenom částečně, protože ten překlad byl také špatný. My jsme úmluvu nechali znovu přeložit, korigovat ten původní překlad tak, aby přesně odpovídal anglickému originálu, s tím, že jsme dokonce i ten kontroverzní pojem pro některé spoluobčany gender, že si pod tím nedovedli nic představit. Šli jsme tou cestou jiných zemí, hlavně slovanských, které přeložili to, že je to vlastně prevence násilí založeného na pohlaví. Tomu už se dá rozumět. Tomu už rozumí každý. Ale genderu ne každý rozumí a všechno si pod tím vágně představuje. Vy říkáte média, vy říkáte média a špatný překlad, ale třeba váš kolega z hnutí ANO, Patrik Nacher, napsal před třemi týdny, ani ne, komentář, ve kterém píše, pod slupkou pozitivních motivů se skrývá něco jiného, poněkud záludnějšího, indoktrinace nové politické ideologie, relativizující nejen pohlaví. A není sám, kdo má tenhle názor. Vy si určitě pamatujete výroky Pátra Pidhy a dalších některých konzervativních politiků a komentátorů a podobně, kteří tohleto říkali. Co na to říkáte vy? No právě proto, že je třeba vysvětlovat a dát přesný překlad té úmluvy. A s Patrikem Nacherem, což je můj kolega, s kterým jsme připravili některé návrhy zákonů a výborně si spolu rozumíme, ale to neznamená, že nemáme vždycky jiný názor na tohle, tak jsme v kontaktu, on napsal něco, co myslím bylo na Novinkách, teď já jsem na to reagovala, to zase Právo otisklo na iDNESu a vyměňujeme si tu a vůbec nevíme, jak ta debata se vyvine. Já bych vám chtěla říct, pokud jde o Istanbulskou úmluvu, jinak vás pozvat, přijďte 30. července, dělám takovou snídani pro novináře, kde představíme a budeme tam mít i vyhodnocení výsledků, kterých dosáhly v té oblasti prevence násilí nejen na ženách. Země, které už ratifikovaly třeba před 5 lety a co za těch 5 let se změnilo. Podle vás se v rámci Istanbulské úmluvy není čeho bát a ta prospěšnost pro prevenci násilí na ženách je zásadní. No jistě, o tom to je. Ale pokud pokud to nedokážu komunikovat, pokud to nedokážu komunikovat tak, aby tomu paní Nováčková, pan Nováček porozuměl a neměli strach, no tak já s tou ratifikací bych počkala. Já budu opatrná. Já s tou ratifikací bych ji podpořila v momentě, až se nám podaří vysvětlit, že jde opravdu o prevenci násilí, že takové případy, jako byly v poslední době, ty dva nešťastné příklady v březnu a teď, kdy to končilo smrtí ženy, která upozorňovala marně státní instituce na to, že se cítí ohrožena, pak byla zastřelena, a to též v tom březnu. Takže tyto případy by byly lépe ošetřené, kdybychom ratifikovali Istanbulskou úmluvu. A nenechám se vmanipulovat do situace, kdy někdo bude říkat, no to nás budou ohrožovat migrantky někde z muslimských zemí, které budou a tak dále. Jo, takže o tom to je. Tohle chci vysvětlit, přesvědčit veřejnost. A panu premiéru jsem taky řekla, pane premiére, nechte mě teď prostor, protože já sama jsem váhala. Já když jsem viděla ten původní překlad, tak jsem tam měla tolik otázek a říkala jsem, pak jsem se podívala na ten anglický originál, zjistila jsem, že to je jinak. Zjistila jsem, že jde o špatný překlad. Ty ho samozřejmě využili ti odpůrci bravurně. Ale zase možná mě neznají, takže jsem nechala udělat přesný překlad.
A teď je to o tom, jestli se podaří vysvětlit, o čem ta Istanbulská úmluva je. A první akcí je, na kterou vás zvu, 30. července. Ty priority můžete jenom krátce vyjmenovat. No, tedy. Jenom bych je vyjmenovala. Já začnu odzadu. Jedna je úplně jasná, to musí každý zmocněnec, který chce být zmocněncem, musí monitorovat plnění našich mezinárodních závazků, které vyplývají v oblasti lidských práv, třeba úmluva o právech dítěte, a dáváme reportingy, jestli to plníme. Takže to je průběžná priorita, kterou kdybychom neplnili, tak musím abdigovat. Tak a teď už přijdou ty, kteří si myslí, je to ta edukace a vysvětlování, co jsou to lidský práva, na konkrétních příkladech, aby si lidi uvědomili, že to není. To jsou ty dvě, to je těch z těch devíti, řekněme devátý, osmý. A pak je tam sedm takových, a já bych řekla, ohrožené děti v soudním řízení, tedy ohrožené děti a jejich práva v soudním řízení. U nás to pořád neděláme dobře. Systém opatrovnického soudnictví. To už jsou teda ale právní věci, na které jsem se hrozně těšila, že vám je vysvětlím, a neumožnil jste mě to, protože jsme to strávili politickými vágními úvahami. Další samozřejmě diskriminace na základě věku a ochrana práv seniorů. Jo? To bych vám mohla říct sama, čeho jsem byla svědkem teď, ale čekám na nápravu, takže nebudu zatím prozazovat vězeňství. Vězeňství, problematika vězeňství, zaměstnávání cizinců. Tady vykořisťujeme někdy cizince na hraně nebo za hranou právních předpisů a musí se této problematice napříč rezorty věnovat více pozornosti. Samozřejmě klasické téma, které zůstává prioritou, stále je to začleňování těch nejchudších, nejslabších, říká se tomu ochrana práv osob ohrožených chudobou a sociálním vyloučením. Máte tam mezi těmi prioritami, nebo jak to vnímáte vy, i třeba práva homosexuálů a jejich snahu o to uzavírat manželství? Dokonce jsme zprávy s Patrikem Nacherem připravili návrh komplexní, který narovnává tu situaci. Ve všech oblastech máme tam pouze jednu věc, která je zatím tím důvodem, tou příčinou, proč jsme ten náš poslanecký návrh nepředložili. Nenavrhujeme tam nahradit termín registrované partnerství termínem manželství. Takže jsou tam svatební obřady, sňatky, snoubenci, narovnání. Ale to je to, o co jim jde nejvíc. Ten název je to, o co jim jde nejvíc. A tady si doufám polemizovat, že jisté určité skupince, protože já mám mnoho přátel... Ano, generalizuji, uznávám. Jo, a ty říkají, prosím vás, ne, my potřebujeme narovnat to právní postavení, abychom mohli dědit, abychom mohli to manželství, my se stejně brát nebudeme, anebo se vezmeme, když to bude, a jestli to bude, to je jedno. Ale je tady úzká skupinka, je to takový paradox, když v takové společnosti, jako je naše, kde každé druhé manželství končí rozvodem, bohužel, tak je tady úzká skupinka, která trvá na tom manželství. A já jim říkám, podívejte se, v prvním kroku jste dosáhli zákona o registrovaném partnerství. Máte pravdu. Stále není vaše právní postavení vyrovnané s heterosexuálními páry. My to narovnáváme. Narovnáme to a v příštím volebním období zkuste. Můžete chtít zkusit termín manželství. Zatím ta společnost na to není připravená. Doporučujete jít krok po kroku. Samozřejmě. Já jsem tenhle... Dobře, konzervativní právník. Tak se uvidíme na té snídani. Děkuji moc za rozhovor. Přijala jste pozvání? Ano. Tak děkuji, že ho přijímáte.